I would have another bowl. It didn't so good. Ještě se nevystupuje, já jsem ti jenom přišla zamávat, protože teďka tady opravuje brzdu. Jak se jede ve Volvo, Heďo? Oni to řídí takhle krát, že se mi úplně za hlava. Přesu se jí hlava. No teda. A vy jste troubili? No. Teďka za troubil, slyšela jste? No, někdo mu tam překážel, tak ani musel trasit. Pokračovat.